No pojď, Hane. No pojď, Hane. No pojď. Terinečko. Máma, pojď, no. Pojď za mámu. Teresko. No pojď, Hane. No pojď. Teresko. Tery, pojď. No pojď. Pojď. Prdelko. No pojď, Hane. No pojď, Hane. No pojď. Kam jdeš? Já jsem tady, Tery. Terezo. Děláš pápa? No pojď. Teresko. Ty s náma nemluvíš? Tery. Pojď sem, pojď. Kam jdeš? Co halekáš? Prdelko. Prdelko, pojď. Terisku. Kde máma?